Hlavně mě překvapuje, ten obchod je obrovský, že tady je vlastně skoro všecko. Máte tady i boty, nemáte? Já bych potřeboval. No já bych nejradši kecal o těch trumpetách, protože tak já se s tím živím. To je moje základní žebradlo. Co to je za značku? To ani neznám. Fanlar. Výborný nástroj, bezvadný. Zkus to, podívej tu páčku, jak to. To jsem namazal. Aha, vidíš? To je rozdíl, no. Mašiny jsou udělané bezvadně. Tohle je můj oblíbený olej, tenhle ten special. Já mám všechny ty barvy, ale tenhle ten jsem vyzkoušel, ten je nejlepší. Jak to vypadá, jak nějaké takové vylepšené hajzlové potruby, nebo co to je. Je tady dobrý výběr, já myslím, že tady, když někdo chce si koupit nástroj, že si vybere určitě. Ještě bych chtěl, nemáš tu zlatou sílu, že bys mi dal za to, že jsem udělal tu reklamu. A kaviár bych chtěl se žrát a tak. Co? A nějakou kozatou blondinu ještě.